Tak jelikož nikam nemůžeme a můžeme jenom v katastru obce, tak se jdeme podívat na jedno zajímavé místo, které kdysi bylo v každé vesnici a nejeden sběratel vlastně díky tomuto místu začal sbírat televize, rádia a jiný přístroje. Tak my se vlastně na jedno takové místo, už dneska lehce zapomenutý, jdem podívat a zjistíme, co tam vlastně najdem. Jsme v krásném čistém lese. Nějaký první začátky. No jo, to je hodně starý. Proplachovací olej. Proplachovací olej, no vidíš to. Sen každého veteránisty vlastní tuto butel. Kde to je kůže? Kde je výstava? Co? To je ten mechanický výstava. Jo, ten Chirana. Nádhera. Ale to je nějaká konec, ne? To je ještě. No to je ta není ani děravá, je děra. Lehce děravá. Cívy vaříš, ne? Je to tady kolo z kočárku. Zrezlý. Průchodka na anténu. Tak co tady máš pak pěknýho ještě? Já tamhle vidím, hele, hrnec. My si měli vzít kárku a už by možná bylo na jedno pivo za to železo. No. A jsou ten otevřený sběrny? Sběrny jsou. Tady můžeš vzít Frantovi kus autodráhy. No, je tam autodráha? No, tady je. No, jeden ten díl. Ukáž, že? Tady no fakt. Je to nějaký cement stvrdlej. No. Plechovky, co je tohleto? Biolit. 81. Hm. To ani nevím, jestli vlastně ta skládka ještě patří k našemu lesu nebo už ne, ale myslím, že ne. Jo, že bys měl na pozemku skládku přímo. Myslím, že my končíme tady, takže. Láhev od octa. Tyjo. Tak už mi proč jsi mě chtěl sem vzít, no. No. Tak to budeme rozehrávat, jo? Tak to moc nechybí, ne? Tadyhle odpor, ten tam domotáš zpátky. Asfaltáčky ještě krásný, ne, původní. Pojď, to je extrém teda. A to je ty čudlíky, skoro škoda to tady nechá. Ale jde s nimi kroutit. No vidíš to. A to má i vypíná to. No asi přimrzlí. Taková rarita. Ta rarita. Má to štítek. Je dokonce jednu elektronku. To má rozbitou. Štítek to nemá. A jo, tam originální nástroj na opravu televizoru Tesla. Tak takhle renovují profesionálové. Musíme očistit od jemných nečistot. No tady nám to taky to už trochu... Pár trafíček tam chybí. No, máš tady přísavečku. Přísavečku to, no. A patice a elítky tam jsou. Je tadyhle, jes, tady chudáček, je, no ty. No, tak to se ještě objednáme z balekshop.cz. Tak ještě by se termistůrek tady dal vzít. Kondíček. A kondíček, no. Cívečku. A volič, hele, ten taky ještě použitelný. To je vlastně ten televizor s tou kulatou obrazovkou, tady je náhradní. Jo. No, trošku to vyprášíme. Z toho vypadá ta hlína.
No. No, nějaký je to takový. A jsou tady asfaltáčky jako, no. Nějaký odměděn to je, nějaký mědilovec. Hele, s tímhle jde točit. No, vidíš. No, aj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 
No, tady vlastně vidět ten nosník, který tam je navíc. Mikuláš Aleš, no. No, ty vole, co to tady bude se za krám, tyjo? No, jak to vypadá z toho, ze skládky a přitom na tom jenom zalejvali kytku. No, co s tím teda jako? No, můžeme to tam tak přidat k tomu Alešovi. No, aspoň, že tady ta Laura hraje, no. To je krám taky. Ale co to tam máš za pořád, se tam díváš na samý teleshoppingy? No to víš. Jsem ti tam nikdy nebylo nic zajímavého. Jste našich přípravků. Mnozí z vás mě znáte z mých stránek, kde popisují náhradu koncových nožičkových elektronek elektronkou 4P1L. Mám tam ještě hromadu dalších popisů různých pomůcek pro sběratele a podobně. Nicméně, co vám dneska chci ukázat, je naprosto z brusu. Úžasná novinka, něco, co jste ještě nezažili a co vaše sběratelství posune naprosto jiným směrem. Je to americká technologie, vyvinutá odborníky z NASA. A díky mně jsem ji dovezl z Ameriky a teď ji můžete užít na vaše sbírkové miláčky, radio. Mnohdy vám chybí nějaké díly, vezmete tento špičkový americký výrobek, nastříkáte jej na třeba nekompletní radiopřijímač a během okamžiku je cím. Z časy nastříkáme zhora, nyní ho otočíme a nastříkáme ho zevnitř. Dokonale důkladně vystříkáme a dále necháme 15 minut působit. Vidíme to stejné šasy po 15 minutách. Vidíte detail šasy na šasy. Chybějící součástky jsou tímto přípravkem dokompletovány. Tak vy vidíte takový malý kousek, který se velice intenzivně posprejuje s obou stran a nechá se 15 minut působit. Není problém, použijte těchto vysoce kvalitních amerických výrobků, využívajících nanotechnologii. To přišlo, ten zázrak americký, tak, no. Tak se na to jdeme podívat, no. Jo. Tady to je. No tak to je paráda. Zbalíš to. No je to nějaký lehký na to, kolik to stálo teda, no. No tak to víš, to je ta Amerika. Tak to rovnou hodíme tady. Tady jsou nůžky. Tamhle. Amerika, Amerika. No mi to nepřetrhni. Mi to ještě nebouchlo. Jsou tady sousedi, musíme tady rozbalovat ten americký sprej. Opatrně, ať se ten americký sprej nepoškodí. To je nějaký prázdné, tam vůbec něco. To vůbec není zabalený, to je horší jak z Aukra ty věci, když to chodí. No, je to tady. Stejně jak tady reklamě. No vypadá to stejně, tak ještě je důležitý, jako aby bylo vevnitř opravdu to, co v té reklamě fungovalo to, že jo? My tohle vyzkoušíme. No tak jdeme na to. Jsem na to fakt zvědavej. Asi to chce pořádně protřepat.
Brusu. Úžasná novinka. Něco, co promícháme. A co vaše sběratelství posune naprosto jiným směrem. Je to americká technologie, vyvinutá odborníky z NASA. Tak hlavně, aby mu to fungovalo. Takový prachy to stálo. A teď ji můžete užít na vaše sbírkové náčiní. Čeče, moc tam toho není. No tak se na to bude stačit, aspoň na jeden přístroj. Kdyby vám chybí nějaké díly, vezmete tento špičkový americký výrobek. A ukaž to, co to je za značku. A vy je v okamžiku. Věci. Ale. Nastříkáme zhora. Je zhora. Zhora to nastříká. A nastříkáme zevnitř. A ještě zevnitř. Jo, jo, jo. Dokonale důkladně vystříkáme. Je dokonale. Takže ze zhora a pak ze spoda. Jak s holkou důkladně vystříkat všechny dutiny? Tyve, moc to nerozprašuje jako na tom videu, no tyve, teď je jasnej podvod, jako to mi neříkej. Má nějaký malej tlak, čověče. Nevím, no to víš, to je asi tak jenom na jeden přístroj, no, nebo chtíš koupit zase další. Tak já to radši otoč, aby nám to ještě vyšlo na ten spodek. No. Hele, pak to nezapomeň stopnout 15 minut, jo? Máte doma. Jo, kolik je hodin? Máš tady budík nějaký? Máme svou hodiny. Kolik? Za 5 minut čtvrt. Krásný výzkosti. Který je vidět. Jsi to není jenom na rádia. Já to neříkal. To nebylo v návodu. Tady dělám pořádně. Využívajících nanotechnologií. Nyní se podíváme, jakým způsobem je lze aplikovat v praxi. No, my si jsme z toho vycucili, co tam bylo. Opět nastříkáme. Funguje rozestřele. No, co? No, dobrý, no. Jdem na pivo. To už asi bude 4 hodiny, ne? No, to už bude. Tak se na to jdem podívat. No. Kolik je? No, akorát. Akorát, no. Ty vole. Ty veš, říkám, že to nefunguje, já chtěl devín. No ještě nějaký tady volezlej, no. To no. Nám poslal nějaký pěkný šmejt teda. Tak to jdou k šípku. No. Mám to aspoň zadní deko. No, aspoň něco. Doufám, že to vevnitř aspoň bude kompletní teda, no. No, tak zase další Aleš, no, to má každý tolikrát. To výbal. Každý mi ten děli. To je poklad. Ten rozměr je na to dělaný, hele. Pápa. Lála. Ty, ale co tady je, hele? Ty, hele. Co to je? Chceš volej? Volej, no. Volej zdarma.